Takže ahoj, zdravím vás, tady je Markus. Ahoj, já tady je i Ivosus s váma, takže my se těšíme na to, jak se vám bude líbit náš první nahrávka Let's Play na hru. Na hru Demon's Souls. Ano. A tady už vidíte naše pozice. Přesně, ale my nezvolíme naše pozice a zvolíme novou hru. Dáme novou hru. A jak jsme říkali, pojedeme teda v offlineu, to znamená nebudeme připojený k internetu, žádný invadování a tak. Ty principy v podstatě fungují dost podobně jako v Dark Soulech, ale teďka určitě pro ten Let's Play teda nezvolíme tuhletu formu. Rozumím, takže pojďme rovnou tady na výběr postavy, což ano. Teda zůstává stejný, oba dva ty díly mají podobný výběr. Vybíráte vitalitu, inteligenci, charakter toho, ty postavy, muž, žena, rytíř, divoch. Je tam divoch? Jo, určitě. Někdo takový podobný tam bude. Podobný. A tady si zvolíme jméno, ano. Bude to ženské jméno, bude to Tereza. Tereza? Nebo Tereza? Bude to Tereza. Dobře, nad tím si asi dlouho přemýšlel, nevím teda, kde si to... Ne, vůbec jsem nad tím právě nepřemýšlel. Ne? Takže Tereza? Dobře. Ale nevím, ale je lepší. Takže nebude Marxivosus.cz jako tradiční Já bych nedivný se tomu rád, jméno. Tento Let's Play bych se tomu rád vyhnul. Dobře, Tereza, mně se to jo? líbí, ano. Jsem jistě. Rád a bude to žena samozřejmě. Tak to Tereza, ta žena, že jo, ta Tereza. Krásný. Takže Tereza. Co dál se tam dá ještě takhle vypisovat? Jsou tam nějaký, jako v tom Dark Soulu, že můžeš vybrat klíče, vybírat nějaký speciální, úplně na začátku nějaký specialitky. Prosím tě, nic víš, takového co myslím? Tady. Vím, tam byl nějaký gift, tam, že jo? Jsi mohl, ano. Gift. Tak to tady není. To tady není. To nemáme. Je tady výběr pohlaví, jméno, klas, což jsme si ukázali na začátku. Tady můžeme si upravit nějaký vlastnosti, ale já bych to moc nehrotil. Dobře, ne. A vybral bych random nějakou zajímavou ženu. Říkal jsem zajímavou. Tohle, to mi teda splňuje ta hra úplně do... Nebude mi úplně, si myslím, ne, jako by v tom něco. Obličeji, aby se nás nelekli taky, přesně, že jo. Chtělo by to něco. Normálního, nějak, stylovýho, normálního, přesně. Evropskýho. Gender, víc žena než muž, ano. To je krásný šoupátko, no, to ponytail, tady jsou vlásky, tak vyberem nějaký, no, nějaký ženský. Dobře, nějakou pěknou. To je pěkný. To ano. Se ti líbí, no? O, tak já jsem takhle. Jasně. Jako nastavený na takovýhle. Tohle se líbí mně, kamarád. Tak jo, no jo? Tak hlavně v boji ti to nebude vadit, že jo, cůlíček upravená. Smázený. Jedeme dál, já bych to nenatahoval. Dobře, nebudem to natahovat, přesně tak. Vyberem jaký vlasy. Šedivý. Jo, šedivák. Šedivý jsou pěkný, že? Tak, jak se to vezme. Rozumím. Tak, pojďme. Takže z tohle to tohle vůbec nebude. Tohle to je co? Tady prosím tě, můžeš si vybírat hodně věcí. Ale úplně stejný jako prostě přesně, z Dark Soulu. Oči, tohle, velikost, jak jsou daleko od sebe, nosí, neřešit. Vůbec bych se v tom jako nerejpal. A my si vybereme. A vybral jsem Class Royalty, protože to je v podstatě takovej jakoby cheat v podstatě na začátek. Ta Royalty má výborné vlastnosti, má kouzelnou hulku, má kouzla rovnou na začátku, takže je to dobrý. Je a to co dobrý. Tam je ještě jinýho než Royalty? Jo. To jsem ukazoval na začátku, já jsem to právě nechtěl se tím moc to. Temple Knight, zloděj, barbar, tady tenhleten, magik, mák. Každá ta postava, přesně. To je vlastně charakter. Jo, charakter a má který... různý, tady vlastně vidíme vlastnosti, který má. Takže, jo, samozřejmě bojovník, lépe to, ale Royalty, výborná, v podstatě fakt výborná postava, poměrně lehká na začátek, jo. Že má dobrý ten kompromis mezi tou silou a tak dále. Tak, tady si uděláme, jsem úplně zapomněl. Takže to je remíčko, úvodní úplně, začátek, vysvětluje nám o tom, jak jsme se vlastně tam
objevili. Přesně, je to jako osvětluje to, jak je to s tou zemí, na to jsem úplně zapomněl. Takhle hezky udělaný. Jo. O Voletaria. Tak vychutnáme si to, nebo to přeskočíme, dá se to přeskočit? Dá, samozřejmě, já bych to mohl odmáčknout, ale já bych si to nechal. Nechme plynout to intro. Dobře, aby se dala porovnat ten vizuál, že jo, ty hry a s tím, je to hrozně s tím, s tím Dark Soulem. Zajímavý je teda Nexus, co bys o tom Nexusu řekl? Nexus? To je vlastně úplně to první, kde se narodíš, to prostředí, že jo? Přesně, to je vlastně prostředí, do kterého se ten náš hrdina jakoby dostane. A je to místo, kde vždycky, jakoby, kde, kam se vždycky můžete vrátit, jako vaše vlastně duše, tak vždycky může, vždycky se vrací do toho Nexusu. V podstatě jste tam jakoby uvězněný, dá se říct. A z toho Nexusu jsou portály, které jsou do různých těch oblastí a tam vlastně můžete jakoby prozkoumávat a oproti Dark Soulu je to tak, že se člověk neobjeví u toho bonfireu, ale rovnou v tom Nexusu. Přesně. No, on se objeví jako na začátku té lokace, nevrátíš se do Nexusu, nekopne tě to do toho Nexusu, ale jo, takhle. Tam, ale můžeš se tam vlastně ještě se tam podívat tam můžeš vrátit. A tam si vlastně vylepšuješ zbraně a ne, jo, vlastně je to tak, že je, v Nexusu je kovář, je tam tohleto zázemí on na to. On třeba kováří i v další lokaci, která je mimo Nexus, ale opravdu Nexus je takový základní, většina těch učitelů tak je. Dá se říct, že ten Nexus je něco jako Firelink Shrine, třeba Dark Souls, jo? Že je to vlastně ta oblast, sice v Dark Souls není uzavřená, nejste tam jakoby, jako uvnitř, ale dá se to tak zhruba jako porovnat. To jsem říkal, že ty principy jsou podobné, tak to je přesně ono. To je jako Firelink Shrine, jako něco to. Protože všichni ty učitelé, ty lidi, který zachráníte, tak se vrací vlastně do Nexusu a tam s nima můžete komunikovat a různě se od nich učit a tak. Takže to je zajímavé. Mm-hmm. Jak je to náročná ta hra? Jako obtížnost, jaká je? Je to složitější, těžší než Dark Souls, nebo... Teďka ne? Zajímavý, promiň, já jsem tě přerušil, ale tady je, jestli můžete vybrat, jestli chcete do toho Nexusu jakoby, jako, jestli chcete tu cestu absolvovat do toho Nexusu. Jinak bych se tam rovnou třeba objevil, ale tady to je úplný začátek hry, kdy jakoby jdeme z nějaký ty oblasti, přes nějakou tu mlhu a jdeme do toho Nexusu. Aha. Což je zvláštní. A vlastně předchází to tomu, než se tam objevíte. Rovnou bych se tam mohl objevit, bez toho všeho. Jo, ale tady je aspoň nějaká... Přesně, tady je trošku úvod hry, takový tutoriál, řekl bych trošku. Tak to tady je. A ty ses ptal, promiň, ty ses... Na tu obtížnost té hry, jak je to náročný, no, hele, to hrát? No jako když jsme to s tím začínali tady s tou hrou a nebylo vůbec nic o tom známý, tak mi to přišlo neskutečně jako těžký. Ale potom, co jsme to jednou dohráli, a to bylo teda opravdu vynikající zážitek, protože člověk neměl žádný zkušenosti tady s touhletou hrou, tak prostě to bylo neskutečné, jako fakt zjevení, jo? Že nic takového podobného tady nebylo, takováhle hra. Yeah. Samozřejmě fungují tady backstab, jako v Dark Souls. Takže to ovládání se nezměnilo. Ovládání se nezměnilo, máte prostě i odrážení, i pery, prostě tady funguje, akorát je to s tím timingem, je to trošku jiný, vlastně musíš počítat, že prostě, jo, časově, jakože, je to takový lehounce prostě jako rozdílný oproti těm Dark Soulům. Ano. Tady máš takhle. Takže teďka procházíš, to není ani jenom tutoriál, jo, který to je přesně ukazuje to, jak se dostaneš principy. Do toho Nexusu. Přesně, takový jakoby tutoriál. Ale myslím si, že je to moc pěkný a že je dobrý si to ukázat. Takže tady prostě popisuje základy, jak se brání. A tak dále. Můžeme si zkusit, jak to funguje.
Takže když, i když tady pozbíráš nějaký věci, zůstanou ti nebo nezůstanou? Prosím tě. Ono asi nic zázračného asi nepozbíráš, jo? No a myslím, že ti nezůstanou, kdybych tady něco, já teda nic nemám, ale zajímavý fakt by bylo, jak říkáš, kdybych tady položil svoje zbraně, vůbec netuším, to ti, se ti to přiznám teda, že tohle jsem nezkoumal. Ale říkám, je to tutoriálová prostě oblast a je strašně zajímavý, je tady boss na konci té tutoriálové oblasti, který jsem teda, když jsme to hráli poprvé, tak jsem si říkal, ten boss tě prostě musí zabít a nemáš absolutně šanci, jak se s ním jako vypořádat a on se dá zničit. Aha. A když to uděláš, tak se dostaneš, tak máš za odměnu, se dostaneš do takové oblasti, kde se můžeš trošku jako nakrmit, kde něco získáš. Já se pokusím teda, ale myslím si, že se mi to nepodaří, protože nejsem zase takový borec. Tady dobrá, prostě... tak to jsem zvědavý. No, tady no. Proběh nějaký duch, to je jenom ukazatel, kudy bys měl jako asi jít. Jo, přesně tak, přesně tak. To není správně. To teda nějaký není online to, hráč? Ne, jako není, i když to na to jako ukazuje a v té hře to takhle funguje, že ty duchy těch hráčů jako vidíte, tak tady to takhle prostě není. Jo, protože samozřejmě hrajeme v offline modu, takže není možný, aby se nám tady ukazoval nějaký průběh nebo nějaký hráč, který to hrál před náma. To jenom opravdu ta hra na to ukazuje, že ty možnosti tady jsou. Jo, kdybychom hráli online, tak samozřejmě třeba v Nexusu vidíme hráče, který tam chodějí a který prostě tam něco v tu stejnou chvíli jako vy, tak tam dělají. Ale duchové. Jenom jakoby duchové, že přesně. Nemůžeš s nima fightovat. Ne, nemůžeš, ne. V Nexusu ne. Takže co teď? Tady je klasika, použít předmět. Teďka... Klasika, léčení teda je jakým způsobem, jak provádíš léčení? Léčení úplně standardně, tady si přehazujete věci v inventáři a léčíte se pomocí prostě tý klávesy použít předmět. Nemusíte tam mít nutně jenom tady kitky, ale jsou tady třeba lotus, tohle, máte tady na výběr další věci. Třeba i fire házecí nějaký věci, ohnivý nějaký ty a tak podobně. Takže úplně klasika, tady sloty na prsteny, jo, ale... sloty na šípy a na šipky do kuše, klasicky brnění, zbraně, můžete střídat zbraň v levý ruce. To člověče nevím, jestli bylo v Dark Souls, že si mohl takhle přehazovat. Nejsem si jist. To nevím. Ale může právě Royality, výborná postava na začátek, protože má už Soul Arrow, má v základu prostě a má i tu magickou hůlku, kterou to může sesílat, takže výborný. Zajímavý tady na té hře, můžete skákat z poměrně velký vejšky tady v Demon's Souls, v této hře. Jo, tady jsou tyhle ty mechaniky zase, můžete takhle uskakovat, skákat, běhat, všechno funguje. Tohle je strašně zajímavý na začátku si prohlížet, protože to vlastně nemá společného vůbec s ničím z té hry. Tady ta lokace je už fakt strašně záhadná. Nikdy se neobjeví. Přesně, nikdy už se tady nikdy nepodíváte. Jasně. To je vlastně mimo svět, mimo ten svět téhle hry. Takže vy se tímhletím způsobem dostáváte do toho Nexusu, že procházíte tuhletu oblast. A je to fakt zajímavý. No a co se stane, když i tady zemřeš? Člověče, to netuším, myslím, že se rovnou objevíš v Nexusu, že tě to jako zajme jo, a jdeš rovnou do Nexusu. Ale my tady taky zvláštní koukat přes ty mříže. A nebo jak jsme se dívali na začátku, tady ty okraje té země, fakt je to, pro mě je to fantastický tohleto. Backstab. Dobrá, co to tamhle je za... Tady je prosím tě právě Arstone. Arstone a to jsou vlastně to je takový ten kámen, který tě přesouvá do nějaký té oblasti, většinou do Nexusu a zase naopak z té lokace zpátky, jo, z Nexusu vlastně do toho, takže je to vlastně taková cesta do toho Nexusu. A tady, to osvítíš? Takhle, když to osvítíš, tak se objevíš jakoby kus dál, teďka myslím v další oblasti, před tím bosákem, teďka co bude. Aha. Ale dál už to tam opravdu funguje jenom,
jenom Nexus a to. Takže fakt je zajímavý si projít tady ten tutoriál, protože člověk tady fakt vidí takový zákulisí trošku, nebo tak jakoby to, co předchází té zemi, to, co... Dobrá, jak to je s bodama? Ty vlastně sbíráš, jak je to, ano, sbíráš za smrt každého nepřítele. Je to úplně klasika, sbíráš prostě souly. Sbíráš vlastně veškerý ty duše, který těch nepřátel, který zabiješ, tak ti tak vlastně klasicky ti přibydou. Takže... A pak zase můžeš jako... prostě tunit si svojí postavou, že jo? Jo, přesně tak, můžeš za ně pořizovat nějaký učitele tě učí vlastně, nebo je tam konkrétně jedna osoba, která tě učí zvyšovat staminu a tak dále. Tady to je poměrně silný nepřítel, Blue Eye Knight, který mě možná killne. Že by tě killnul, jo? Já to doufám, že ne. Neče. A? Pěkně ho zbackstabujem, samozřejmě. Tak jak to umíš, vždycky tak, ze jak zadu. To máme rádi. Tak. Ale docela drsnej. Nenechá nic. Asi nenechá nic, no. Nahoře mi ještě, prosím tě, vysvětli... Nahoře. Vlevo nahoře. Vpravo nahoře, takový to kolečko. Vlevo nahoře, takže tam je nějaký život, jo. A pak přesně je tam mana. Ukazatel zdraví, mana a stamina. Nevím, do jaký míry se to liší od Dark Soulu, no, já teďka si nemůžu vybavit, jak to tam bylo. Ale... Tam ta mana snad nějak... Tam ta mana nebyla vůbec. Nebyla, žádná. Že jo? No, myslím, já nejsem si fakt jist. Pěkně. Tak, klasický backstep, šťoucháčka. No, má pěkný brnění, takže mu to asi... No, právě. Tolik nevadí, ale ten backstep, to se ho teda pěkně propích, protáhnus. To víš. Pink. Já teď nevím, co s ním. Nevím, no, tak asi backstep tradičně. No. A tak máš plnej kotel, takže... Už jo, nevím. Teď jo. Už to trošku nevím. Už je to horší. No. Takhle asi to bude nejlepší. K tomu mě ta hra nabádala, že mi tam ukazoval vlastně ten pairing, jak funguje, tak to je asi tak nejlepší, no. Ale je to fakt těžký soupeř, potom i ve hře. V první lokaci, Voletária. No, ale já to tady asi, když jsem to hrál já tenkrát před lety, si, no. Tak jsem asi sem nikdy takhle daleko nedošel. Ne jo, protože... Může ses dostal do Nexusu dřív. Je opravdu asi... Tady jsou klasicky. Jsi měl pravdu v tom, že jakmile chcípneš, tak se obravíš, objevíš rovnou tam. No. Protože tady si to nepamatuji. Ale je to hezký si to vlastně ukázat opravdu. Protože fakt je to zajímavý. A taky se tady může člověk něčím jakoby obohatit trošku. Jsou tady nějaký základní věci. Nemluvím teda o duších, to je o zoufalství, ale... Tak vždycky hodí se každá troška. Jo. Možná by ses mohl vyléčit. Jo, to máš pravdu. Přehodit si tenhle zelený. Léčíme se, ano, tady tímhle s tím, podívej, jak málo to přidává. Klasická vlastně. Tak těma lecíma bylinkama vlastně se léčíš. Jo, tady mě už někdo šije zezadu. Tak. Jo, mlhá, tradice. Mlhá, ale tam myslím ještě nebude k bosákovi. Jenom odemyká další. Jo, jenom se dostáváme dál. Hop, výborně. Tak, jo, další věc zajímavá, změna oproti, nebo vlastně, s čem se liší Demon Souls od Dark Souls, že tady nemůžete skákat. Tady se nedá vyskočit. Tady můžete dělat jenom tyhle ty kotouly. Aha. A nedá se tu vůbec skákat, ale jak jsi viděl, nebo jak jste viděli, tak tady to se dá překonat, že jo, pomocí toho kotoulu. Kdybych to No, dá se to i přejít dokonce. Jo, no, takže jasně, nedá ale se... Ale kotou se používá hodně kotou se používá, na nějaký protože ten je přesuny podobný. Přesně, a taky je to výborný úhybný manévr, jako klasicky, prostě vždycky v obou hrách, jak v Demon's Souls, tak v Dark Souls, tak
výborný uhybný manévr před jakýmkoliv útokem. Ale hrozně důležitá, dobře. Hrozně důležitý pohyb. No. Tak, ty to tady máš pěkně našrocený. No, tak ani bych neřekl, člověče, já si to vůbec nepamatuju. Ale tady už se dostávám k Bosákovi. Není to teda Jaromír Bosák? Nemohl jsem si odpustit ten trapný vtip. Ano, tak to musí být. No a teď tady asi uvidíme první takovou smrt jako vynucenou, prostě nedá se. Ale tak zkus to trošku jako nějak tomu utíkat. Jo, já to samozřejmě rád vyzkouším. Tady vidíte přesně ten... No, že mu to nic nebere. Že mu to nic nebere, opět. A jak se musíte od něj držet? Je. To je přesně, jak jsem říkal, uhybný manévr. Tak... Ježíš, to je zoufalství teda. Toho budu tady... No ono, asi... To by zopižlal hodně dlouho, no. To by a není to zase nějaký takový podobný bosák, kterýmu se můžeš vrátit a pak ho nějak dorubat? Ne, není, tohle je opravdu specifický. Ale já bych ho docela rád. On má strašně daleký dosah, to je úplně zoufalý. No, zabil mě, to je v pořádku, já fakt se s tím nehodlám. Dobře, tak jestli teda někdo... Já jsem měl někdo... použít magii, já jsem hlupa. Jakou magii? No, měl jsem použít ty Soul Arrow, ale to nevadí. Jo, takže vám neukážu bohužel tu lokaci, omlouvám se za to. Možná si to dáme někdy. A ty jsi to někdy jsi to dal? Jako, že jo, dá se to. Dá se ho zabít. Ale já jsem ho mydlil tady tím mečem a to bylo špatně. Aha. Víš? Dobrý, tak ještě si představíme... Takže Nexus. Nexus, to je tady tohleto místo, krásně udělaný. To je hezký, jak nás uvádí vlastně. Tady no ono, to je tam docela rozlehlý, že jo, nejedná se jenom úplně... tady o ten spodek, ale dá se vlastně chodit až jako do těch horních patér a i když se zdá, že to je jakoby nekonečný, tak není. Jsou tam i občas nějaký itemy. Přesně. I na těch římsách, takže se to tam dá přeskákat a vybrat docela zajímavé věci. Tak je tady tato žena, Maiden in Black, hrozně důležitá v celém tom Nexusu, která vás vlastně i učí, u ní si vlastně vylepšujete vlastnosti a je hrozně důležitá v tom celém příběhu. Takže to je tak hezky udělaný, jak vlastně se tady ocitnete. Mm-hmm. A vlastně u téhle dámy vlastně ty si vylepšuješ ty postupy Přesně, vylepšujete si vlastnosti a tak za souly vyměňujete. Tady klasický, nemůžete vlastně, jak jsem říkal, jste trošku jako uvězněni v tom Nexusu v podstatě. Je to lokace, do které se vždycky vrátíte, když zemřete nebo něco. Tak. A takže jsi prostě neživej a živá forma, jak to tady je? Jo, formou. To je zajímavý, to je dobrý, že se na to ptáš. Tady to funguje úplně jinak, než třeba v Dark Soulech. Tady vlastně máte, jste pořád v takovýhle jakoby neživý formě a jediný, jak se do ní můžete, jak si můžete vlastně dostat do té živý formy, tak je, že zabijete nějakýho bosse. Tak s tím se vám vlastně vylepší, nebo jako tamhle vlevo nahoře teď vidíš, že máme skoro poloviční zdraví. Mm-hmm. A to, když se dostanete do té živé formy, tak vlastně vám to zdraví celý se doplní a funguješ jako v tomhleto módu, že jsi vlastně živej. A další věc, která to dělá, tak jsou takový kameny, který si pak ukážem, kterým asi to můžeš jakoby doplnit. A zároveň je to hodně důležitý v tom, jak jsem mluvil o world tendenci, tak s tím se dá různě manipulovat. Ale to si myslím ukážem až později při hře. Teďka s tím nebudem to. Tady si ukážem základní osoby, který vlastně v tom Nexusu můžeme potkat. Tady je třeba chlapík.
u kterého si můžete ukládat věci. Ukládat a nakupovat nějaké věci? Nakupovat ne, nakupovat on ti vyloženě jenom hlídá, prostě, nebo můžeš si k němu dávat věci, protože on teďka mluví o tom, že žena, dcera si staly oběti démonů a tak dále, to si můžete přečíst, ale je tady taky zajímavý systém, o kterém se nemluvili. Takže vlastně tady v Demon's Souls máte nějakou určitou hmotnost, kterou můžete nosit a přesto se třeba nedostane, takže nemůžeš, jako, nemůžeš tak, jak, stejně jako v Dark Soulech, prostě nosit sebou veškerý prostě vybavení a úplný železářství, tak nemůžeš sebou nosit. Tady máš omezený počet věcí, které uneseš a víc nosit nemůžeš. A právě proto je tady tahle ta osoba, ke který si můžeš uložit různý věci. My teďka nemáme nic, ale později ji budeme hodně využívat. Další je tady kovář, který vám nabízí, jednak prodává zbraně, vylepšuje za různý kameny, můžete si upgradeovat. Tady máte vždycky Shard of Sharpstone, co k tomu potřebujete a tak dál, to si ukážem později. Můžete si u něj koupit věci a opravit věci a klasika, můžete s ním promluvit jako s každou tady osobou prostě. V Nexusu. Později tady přibývají i další osoby, které se vám podaří v různých těch světech zachránit a který vás můžou i učit kouzla a tak podobně. Tak jo, pojďme rychle do první lokace. Nevím, jestli dneska si stihneme všechno ukázat. Aspoň nakouknout, možná povodevřít dvířka. Můžeme povodevřít dvířka. Tady jsou klasický ombasa. Můžeme si podívat tady na ty osoby všechny, co tady jsou. Říkám, později přibývají další. Tady ten je evidentně v takový té mrtvý formě taky, tenhle ten chlapík. Jo, dobře, a pak je tady teda to schodiště, tam jsou čtyři různé brány, ke kterým vlastně skrze ně se můžeš dostat. Je jich tam pět nebo kolik? Těch světů tam je, nevím, těch šest? Světů, šest? Podíváme se. Tady ti ukazuje právě, jak se dostat do těch světů. Pomocí tady těch portálů nebo těch kamenů, tak můžete se dostat. Tady je první Hearthstone, kam se vydáme hned na začátku. Mm-hmm. A to je Boletária, to je to království vlastně. Tady máme další který zatím není otevřený. Pokud se nedostaneme dál, tak pokud neuděláme, vlastně nedostaneme se do toho prvního levelu a nezabijeme tam toho bose, tak se nebudeme moc dostat dál. Zatím jsou ty kameny blokovaný, ale tady je třetí kámen. Ty se ptal, kolik jich tam je. 4-5 asi. Jo, tady je. Yeah. Čtvrtý a pátý. To si potom, až se nám otevřou, tak si ukážem. Jeden ten kámen je rozbitej, tam se nemůžete jakoby dostat, vlastně to v té hře není. Je to zajímavý. Není tam vůbec nic. Není tam vůbec, ani se nedá nesloží. Ani se to nedá nějak zachránit, ani nic. Dobře, ale tak nic. Je to zajímavé. Takže nic. Dobře. Jak chtěj, no. No, okay. Dobře, takže ty se chtěl podívat. Super, můžeme já myslím, že bys tam mohl šoupnout v oko. Šoupneme tam jedno očičko pěkně. A to slyští. Prohlídnem si aspoň tuhle tu první lokaci a jak vlastně ten svět celý funguje. OK. Přesně tak. Takže Boletária. Tralala. Čuramura. Dobrá, mohl bys nám teda říct ještě něco o té War Tendency? Teďka jsme teda šediví, dá se to? Teďka prosím tě, myslím, jsme neutrální, to znamená vůbec. Jsme neutrální, vůbec šediví. A kde to najdu, tuhle tu? Kde najdeš tu informaci? No, jo, že jsme neutrální. Já ti to ukážu neutrál za chvilinku. To je právě, je tam takový menu, prostě klasický, a tam si to můžeme zobrazit. To je úplně krásný, jako to je fakt, proč se mi ta hra hrozně líbí, jak tyhle ty animace a celý ten svět, jak je vymodelovaný, ty detaily a to, co všechno tam je okolo, jo, ten vlastně celá ta země, ten hrad a to, co je předtím a zatím, tak to je prostě tak skvěle udělaný, jo.
mluvím tady, když se podíváš prostě na ty skály a na to okolí, vlastně to je fakt paráda, úplně krásně udělané. Jo, máš rovně. Pravdu, je to nádhera. Takže z toho důvodu se mi to líbí. Začínáme s takovouhle klasickou zbraní, což je prostě nějaký rapír nebo co, který teda mě moc nevyhovuje, ale ukážeme si později, já bych rád zvolil kopí, který nám si myslím, že je jednak hodně lehká zbraň pro ty, kdo by chtěli tu hru hrát, tak je to dobrý pro začátek a je efektivní prostě a je to skvělá zbraň, můžete se zároveň krýt a zároveň útočit. To kopí, je to dlouhý, super. Hlavně ukážem si to později. Došťouchneš na všechno možné. Přesně, má vynikající vlastně dosah a tak dále. Dobrá, takže půjdeme do kopí, no. Půjdeme do kopí, ale to si ukážem až po projití tady té lokace, protože dřív to kopí vlastně nemůžeš získat, takže první level projdeme tady jenom s tímhletím rapírem. Ty jsi mě ptal na tu world tendenci, takže na to je tady tahleta ukázka. Tady máme vlastně ukázané všechny ty země, jejich pět. My začínáme Boletarian Palace a tady máš world tendenci. Teďka jsme na neutrálu, takže je to takový šedivo. Prostě co je šedivý? Ta postava uprostřed? Ne, ta figurka? Postava, ne, na tu nekoukej. Koukej na ten kámen toho světa. Aha. A ten se postupně jako mění barvu podle toho, jakou máte world tendenci. To znamená, když mi tady zabijem bosáka, tak se hodíme o level dál. Má to asi 6 stupňů. 3 plus a 3 minus. Je. Teďka jsme na neutrálu. Takže 3x bosáka zabijem tady a dostaneme se na čistě světlou world tendenci. Jo, to znamená, že ten kámen je fakt světlej, opravdu svítí, je to vidět dost výrazně. Teďka není vidět nic, takže jo, funguje to tak u všech světů a je zajímavý, že tady se mění různý věci. Například, když máme čistě tu bílou tendenci, tak se nám tady otevře tahleta lokace. Tyhle dveře a je tam další věc, kterou můžeme prozkoumat. Jo. A to si ukážeme, já bych rád se toho dočkal, že se nám to podaří, ale uvidíme, jak budeme hrát, jak nám to půjde. Takže bychom si tu world tendenci ukázali. A ukázali bychom si i tmavou, protože můžete samozřejmě z té bílé do té tmavé je poměrně lehký se dostat. Hmm. Jo. Protože... A taky se ti otevřou, když jsi ve tmavý, zase jiný dveře? No ne, jiný dveře ne, ale ukážu se třeba jiný věci. Je tady takový Primeval Demon, což je taková příšera, která má duši, takovou prostě docela jako raritní, a tu duši můžeš používat na vylepšování specifických zbraní. Je to fakt dost složitý, ale myslím si, že v průběhu hry si to ještě několikrát řekneme. Takže a taky ukážem, takže bych se nebál toho, že to třeba hráči pochopí, ti, kteří s tím nemají žádnou zkušenost. Klasicky vlastně rozbíjení. Ano, dřevo je potřeba rozmahatit. To je naše, tak. Tady už se na nás řítí. No, rapír samozřejmě zbraň, nic extra. Sám bych nechtěl tady scípnout. Takže ovládání zase tam ovládání máš nějaký takový ten terčík, to co mají ty postavy nepřátelský na sobě, to je vlastně značka, se kterým zrovna bojuješ. Přesně. Kterou si můžeš přepínat. Jo, to je úplně stejný, přepínání postav, to vlastně zůstalo zachovaný. A můžeš si přepínat mezi těma jednotlivými postavama. Jo, taky útoky jsou hodně v podstatě podobný. Akorát říkám, chybí to skákání třeba. Chybí ten útok třeba z výšky, jo. Když padáš od někud, tak si zmáčnu útok, že jo. A on udělal ten silný útok prostě z výšky při pádu. Tak to tady není. Tohle už, to tady ještě vlastně nebylo. To bylo až... Dark Souls, taková vylepšená trošku věc, vylepšený ovládání.
Dobrý, no. Já myslím, že jsme si ukázali pěkně první lokaci, ukázali jsme si tady vlastně, jak vypadá boj, jak vypadá Nexus, co předchází Nexusu, a já se vrátím zpátky k tomu Hearthstoneu a příště už si pěkně projedem celý první level a tak. Takže zůstaňte nám věrni, doufám, že vás bude ten let's play bavit, doufám, že nám dáte nějaký lajky a něco takového. Já se zatím loučím, Markus. A já se taky loučím a těšíme se na vaše komentáře k našemu prvnímu nebo druhýmu let's play, ale po dlouhý době prvnímu dílu. Přesně tak. Takže loučíme se, ahoj a příště brzo. Nashledanou. Čau. Ahoj.